chvíli vychází z radnice. A za několik informací. Na přeskupina se jmenuje Čerky ze severu. Pochází na skupatých Krušných hor, kde už 7 let strašíme vše, co nám přijde do cesty. Potkat nás můžete od Klášterce na Polří přes Karán, Komutov až po Jirkov. Nic zlého, co může uškodit lidem, nám není cizí, a to obyvatelé, kteří dnes už velmi dobře znají to všechno určitě. Jestli jsme i u vás probudili tomu poznat nás víc, můžete si nás najít na Facebooku, a to Čerky ze severu, takže klidně potom můžete lajkovat Čerky ze severu. A právě tyto čerky právě vychází z radnice. Pokračuje tuhle chvíli na náměstí Svobody v Žatci v Královském městě Krampus Show!